Ahoj lidi, tady očkujte vás u dalšího videa a tentokrát je to, jak si stáhnout mod do nějaký texture pack. A ukážu vám přesný krok za krokem. Krok za krokem. Tak jdem na to. Musíte kliknout na ozubené kolečko. Potom klikněte na tuto planetku. A teď si můžete stáhnout, jaký chcete mod do Multicraftu. Ale my si chceme stáhnout ten dole. A potom klikněte na tlačítko Použít změny a vypadne vám na chvilku server. A potom se připojte znova.